Petr Holec, nechte mě posílat televizní poplatek Českému rozhlasu, řekl. V České televizi potřebují budíček. No, ostrý článek od pana Holce, teda musím říct. Tak on poukazuje na to, že veřejnoprávní média mají přímo ve své definici uloženo, že se nemají pouštět do politických sporů, že nemají říkat, že pravdu mají jedni a druzí jsou úplně strašní bídáci. No a tady v tom, co končí těmhle konstatováním, je jasné, že redaktor České televize se postavil na stranu jedněch, přikládá k tomu sice argumenty. Myslíte proč... toho doktora Železného? Myslím pana doktora Železného, no. Přikládá argumenty, proč si myslí, že se staví na správnou stranu, ale potíž je v tom a na to upozorňuje pan Hled, že on se nemá stavět na žádnou stranu. On by měl konstatovat, že jedni říkají, že pan Ludvík Svoboda nebyl ten správný hrdina, a druzí říkají, že byl. A teď by se tam mohly objevit argumenty obojího typu. Ono totiž u většiny lidí se dají najít argumenty jak pro hrdinství, tak pro méně radostné věci. A, no a to co, je když jsme u toho, váš názor, vy byste to nábřeží přejmenoval? Já nejsem přítelem revizí minulosti. A považuji za zcela pošetilé, když se někdo pokouší nějakou historickou postavu převyprávět. Přičemž, jak jsem tady řekl, vždycky i na osobnostech toho nejvyšších kvalit najdete něco, co z nich nikdo není dokonalý, jo? Tak by se to mělo říct. No a když v nějaký historický etapě někdo začal být považován za skoro dokonalého, pomenovali po něm ulice, postavili mu pomníky, tak já považuji za zcela marný, že teď někdo dodává ty ale. Jo? Ale přestože jsou asi pravdivý, ale je to, nevím, čemu to slouží. Mm-hmm. Protože ona ty symboly, to jsou vlastně všechno symboly, ty symboly mají dodávat národu a lidu větší sebevědomí. No a brát lidem iluze, hrdiny, říkat o nich ty méně pěkné věci, to je marný. Uhum. Marný, tak... To... Ale tady je věc, s kterou já úplně souhlasím. Ta velice složitá a vypjatá diskuze o perspektivě Českého rozhlasu a České televize jako veřejnoprávních médií by podle mě mohla skončit krásným kompromisem. Ať všichni ti, kterým se to líbí, že to je politicky směřovaný, tak ať tam ten poplatek posílají dál. Jo? Třeba je hodně, možná, že 2/3 českých diváků jsou nadšený. 80% pane Tlustý, podle průzkumu. No vidíte, tak já řekl jenom 67. No, tak, ale a to je jediný problém. 80, ať to nevíme, tam pošlou, ten průzkum, ale ať tý zanedbatelný menšině, ke který asi patříme, dovolej to poslat někomu jinému. Jo, že by zůstal poplatek za rozhlas i za televizi, jenom by se tam dopsalo, že se to dá poukázat i jiným rozhlasovým a televizním stanicím. No, a internetovým? Pak by se vědělo. Asi by na to musel být nějaký schválený seznam, aby tam nebylo, že jsem to já nebo někdo. Jo, tak se občas vyjadřuju, ale nejsem zrovna médium. A na základě toho seznamu by každý poslal svůj poplatek tomu, který ho rád poslouchá. O tom to budu přemýšlet. A doporučím, protože tady pan Holec to teda shrnuje velmi zajímavě.